Ahoj, já vás vítám na kanále Létající pokří, jsem moc ráda, že jste se vrátili a v dnešním díle se budeme věnovat shapingu neboli česky tvarování. A to tématu můj pes je blbý, on nenabízí. Je to velice častá chyba začátečníků, byla to i moje chyba, proto to teď točím, abyste tu chybu neopakovali, protože v současné době vidím na YouTube hodně běží videa free shapingu, a je to celý špatně, zbytečně tam ten pes stresovaný a nic tímhle stylem tomu psovi nedáte, akorát si zničíte ten vztah, takže to je zbytečný a proto to točím, nejčastější chyba začátečníků. Chtěla bych říct, že shaping není nic novýho, neboli tvarování už v druhé světové válce. Manželé Baileyovi cvičili delfíny, aby na sobě nosili bomby. Jinak, kdybyste se zeptali zase určitě starých bazarmovců, tak vám řeknu, že něco podobného taky dělali. Takže jako vždycky přišlo to z Ameriky s anglickým názvem, ale některý lidi jsou schopní to prodávat za novinku. Už se mi to na táboře taky stalo. Řekni, vysvětlím shaping, to se prodává. Říkali mi, že to je rok 2017, horká novinka. Říkám, no my už takhle děláme 9 let. Takže horká novinka to není, nenechte si nakecat šrouby do hlavy. Máme několik druhů, free shaping, micro shaping, targeting, většinou tyhle ty, je jich daleko víc, jsou i na pomezí druhy, ale je to úplně jedno, prosím vás, nebuďte dogmatičtí. Nebuďte dogmatičtí, jinak je to hra přihořívá hoří, taková ta dětská, kdo to nezná. Kdy psovi označujeme třeba i klikrem nebo slovním markerem, daný chování, který chceme. V podstatě před psa dá nějaký předmět, nebo chceme, aby něco udělal, vymyslíme si nějaký cvik, postavíme se a jenom klikáme a vůbec psovi nepomáháme ani pohledem, ani postavením těla. Je to založený na tom, že to je operantní pes. Operantní pes se učí z následků svého chování a nabízí aktivně to dané chování. Prosím vás, ne každý pes je až tak operantní, ne každý plemeno k tomu má až tak operantní sklony. Dá se to naučit, ale můžu vám říct, že život s operantním psem není zas taková legrace, protože jednoho těžce operantního psa doma mám. Operantní pes nabízí to chování, ale já bych vám chtěla říct, že vždycky si vemte, co je cílem. Cílem je hotový cvik a spokojený tým, protože ve výcviku psů není jednoho poraženého, ale vždycky jsou na to dva. Takže buď to dva vítězové nebo poražení. A když nemáme toho operantního psa, třeba vemte si situaci hodně začátečníků, udělej si základní kurz poslušnosti, kde cílem je, že ten pes prostě sedí u nohy a nedělá nic. Protože když ten pes nic nedělá, tak v tu chvíli je pro většinu veřejnosti hodný. A operantní pes je přímo pravý opak, který je aktivní, nabízí chování, vybízí ke cvičení, takže je to trošku problém a většina těch psů není operantní. A teď ten začátečník vidí to tvarování, jak oni vytvarovali ty krásné cviky do dancingu nebo tak, a já to chci taky. Uvidí někdy na netu video, přijde, vezme klikr a ten pes co? Většinou, co to bylo na tom táboře, jo? Přišel a čuchal takhle těm pamlskům v té kapse, vůbec se nekoukne ten předmět, na který měl šlápnout. Vůbec ho nenapadlo, že má něco dělat s tím předmětem, protože neměl za sebou ty hry na rozvoj tvarování. Jo, takže takhle to bylo na tom táboře, jedna holčina se ta malinká rozbrečela, že ten pes je blbej, on blbej není, on akorát byl teď cvičený systémem drž hubu a krok, poslouchej mě, sám nic nedělá, teď nejednou po něm chcem, aby vyvíjel aktivitu. Mám tady Daisu. Chtěla bych říct, že Daisy je inteligentní, velice inteligentní jedinec. A navíc je zástupce samostatnějšího plemena, kterým ten shaping nebo to tvarování hodně sedí. Jo? Takže nemám tady zrovna kousek, který by byl takový jako na to horší, ale je to čupička, která se vrátila po štěňátkách, měla trošku ještě v hlavě vymetýno. A takže vám není to takový shapingový pes, jak ten můj druhý kopr, který když se někde zastavím, třeba na zkouškách jsem nervóznější, tak ví, že je jiná situace, tak mě tam začne nabízet tisíc miliardů dalších cviků a není to vůbec příjemný, jo? Nebo furt někde něco nabízí. Mohli jste vidět v tom videu o těch klecích, že já jsem tady měla klec, já jsem něco povídala, on šel a lehnul si na klec nahoru, protože on strhává tím nabízením, on strhává pozornost. Je to samozřejmě moje chyba částečně,
že ho v tom někdy nevědomky podpořím, protože se rozesmíju, kouknu na něj a i tahle pozornost je v podstatě pro něj pochvala. Tak jo, takže vezmeme Daisu, říkám, nebudu to dělat přímo dogmaticky podle těch dělení shapingů, protože pro mě je cílem ten cvik nacvičit rychle a bez stresu. Než já tady budu sedět a budu podle toho třeba free shapingu odchytávat každý milimetrový chování toho psa, i když to může být blbě, může jít blbou cestou. Další věc, pes má v mozku glukózy na 2 minuty cvičení, je to pro psa hodně jako náročný. Uděláme si cvik, který Dejza nezná. Vezmu tady hrnec, mám tady takhle podložku nesmykovou a budu chtít, aby dala přední packy na to. Vím, že Dejza není moc targetový typ, s targetama jsme ještě moc nepracovali, skoro vůbec. A vím, že ani nemá tendenci používat přední packy, jako většina psů ani neví, že je má, protože jsme nedělali žádný fitness s ní, prostě Dejza je takový jako... taková jako fakt rychlo kvaška, takže dám to a cílem je, aby dala přední packy nahoru. Můžu to udělat tak, že to budu odklikávat od malého čuchnutí k tomu, dadada, podívání se na to, ale byla bych tady fakt hodinu, dvě a ten výcvik byl strašně zdlouhavý. Už jsem to dělala kdysi s tou mojí první fenou, tou německou ovčačkou, byli jsme nervovaný obě, jo, není účelem toho psa vynervovat, prostě ho tam jednou, dvakrát, třikrát navedu. Why not? Jo, odkliknu ten pohled, dám jí na. Tím vlastně symbolizuju, že hlavní objekt toho je ten hrnec, protože využívám takzvané chytré podávání pamosku, se tomu říká. Jo? Kdyby to byl free shaping, tak tady sedím a házím pamosky stranou. Jo, ona už začíná tušit, že to je něco ohledně toho kyblíčku, toho belíčku. Teď mám tady podelí. Výborně, jo. A klidně jí do toho tím pamlskem i malinko navedu po tom kliku. Super, jo, navedu jí tam a odklikávám, protože přesně tohle chci, mohla bych tady trénovat tohle 3 dny, 2 dny, stresovat to pejsko. Jo, jo, super, skvělý. Jo, přesně tohle chci. Zkusíme, jestli to nenabídne sama. Jednu packu, že? Nabízí. Tohle mi nechcem. No, pomlsky ti taky nedám. Super! Jo, zjišťuje, že to je něco práce s... Výborně! Že to je nějaká práce s packama. Jo? Teď se... Ano! Výborně! Super! Vezmu to, dám domů, zajistím, aby...
výborně, a když nevím, proč si toho ta psa tam prostě plážo navezu, jo, super, a to vidíte, že ta Fenička už má nějaký pověd, ano, o tom, že má šlapat nohama na něco, výborně, pojď. Super, já už nevím, jestli to vidíte, musíme odhodit, čerka. Tendenci se i rovnat na ten hrnec. Čerka? Výborně! Tak tohle přesně viděli jste, jak ona už vyloženě super. Jde na to, čerka? To vidíte? Ne, tohle nechcem. Už jí takhle pomáhat nebudem. Výborně, ano, skvělý. Čerka! Takže tak, tady jste viděli psa, o kterém tvrdím, že je neoperantní, přitom je těžce operantní. Viděli jste, nacvičila jsem to v reálném čase, nevím, během kolika minut. Jo, není to o tom cvičit dlouho toho pejska stresovat, jde o to spokojený tým. Navedla jsem jí, porušila jsem pravidla free shapingu, nejsem žádný mistr, abyste mohli říct, ježišmarek, ona jí tam navedla, vůbec to nevadí, hlavní je spokojený tým, nedělejte tu chybu, že tady budete sedět čumě, tak dělej, ježiš, ona tak blbá, ona mě nic nenabízí, jo, třeba já jsem začínala s ovčačkou, že psovi ukážu ruku a ten pes měl jít a dotknout se tý ruky, no ale to by se jí dotknul, když tam nic nebylo. Jo, vidíte, takhle přesně na mě koukala ta ovčačka. Tak prostě ruku namažu, ne? Jednou, dvakrát. Jo, přesně jako na mě super koukala a nebyla operantní, nenabízela to chování jako tady Daisy. Super! Jo? Super! Skvělý! Jo, a podívejte, super! Ona už to jako těžce chápe, no, ale já tady nemám nikoho blbějšího. Super! Který by vám to ukázal, jak vypadá neoperantní pes, který nenabízí to svoje chování, jo, to je, prostě dáte předně, a ten pes vám něco nabídne. Super! Super! Jo! Super! O, nakonec stačí! Takže z Daisy si příklad neberte, ale určitě máte doma psa, když na tohle video koukáte, který nenabízí. Tak jo, děkuju moc za pozornost, mějte se a někdy příště, ahoj!